Když bychom měli říct jednou větou, v čem je vlastně ta podstata, a která se čím dál tím víc ukazuje, a která je vlastně na tomto zásadní, a my chceme, aby to lidi cítili, je, že máme rádi lidi. Proces začíná tím, že ten člověk nějakým způsobem se eviduje, že jo, na naší recepci, a potom vlastně prochází preventivní prohlídkou a potom sedí s tím lékařem a ten lékař na to má hodinu nejméně. Osobní lékaři jsou vlastně základem péče, tak jak je organizujeme v H+. Každý osobní lékař má na starost zhruba 650 pacientů. Je to 3krát méně než normální obvodní lékař. To znamená, má podstatně víc času a to je, kdy se navazuje ta důvěra. Je zde čas a prostor prohovořit všechny klíčové informace, které se týkají našeho zdraví. My tomu říkáme rodinný lékař 21. století, který vidí toho člověka uprostřed. Snažíme se, aby prostředí bylo co nejpříjemnější. Kvalitní káva, hezky udělané recepce. Atmosféra důvěry, atmosféra pohody. A musím říct, že jsem pak od mnoha lidí slyšel, od těch klientů, s kterými se bavíte na chodbě, tak oni říkali, nám se tady hrozně líbí to rodinný prostředí. Health+ byl průkopníkem digitalizace. Všechno máme vlastně digitalizovaný celých těch 15 let. Naši pacienti už si odvykli nosit papírové zprávy. My jsme si řekli, že chceme dál se rozšířit, takže dneska máme 4 polikliniky a chceme zůstat tady v Praze a v pražském regionu, kde vidíme tu budoucnost, je longevity. Všechno, co chceme dělat, je takzvaně, jak se říká, evidence-based medicine. To znamená dostatečně podpořený celosvětovýma důkazama, že to opravdu funguje. To jsou základní principy, kvůli kterým před 15 lety H+ vzniknul, a my jsme rádi, že dneska longevity medicína o ní hodně mluví. Nejdůležitější je osobní kontakt s člověkem a snaha pochopit, co on potřebuje. To nejdůležitější je právě unikátní terapeutický vztah mezi lékařem, zdravotní sestrou a pacientem. Společným cílem není diagnostikovat chorobu, ale zabránit rozvoji choroby a, jak se říká dneska moderně, optimalizovat ten svůj životní styl, tak aby těch rizikových faktorů, které na nás působí, bylo co nejméně. Jsme firma, která má dlouhodobou tradici a podle mého názoru, abychom to řekli tak americky, jsme určitě velmi kvalitní.